Přeji vám krásný den, krásné ráno, krásný večer. Jmenuji se Radka Pastříková a dneska s vámi chci mluvit o emocích. Určitě jste si všimli, že emoce jsou mé oblíbené téma. Minule jsem vám říkala o emocích a říkala jsem vám, že důležité nebo je vhodné je prožít v daném přítomném okamžiku. Takže jakmile se objeví nějaká emoce, ať je to smutek, takže pláčete například, je to hněv, někdo vás rozlobil, někoho jste se naštvali, nebo je to radost, či nějaká jiná emoce, tak je důležité ji prožít v daném okamžiku a nekrmit ji, aby se nestupňovala v vašem těle, v vaší mysli. Proto emoce je důležité prožít ten okamžiku. Emoce jsou vedení. Ukazují vám cestu, jestli se vzdalujete nebo přibližujete k tomu, co chcete. Často to znamená v případě, že cítíte nějakou, dejme tomu, jak se říká, negativní emoci, jako je například ten hněv nebo strach, tak vás tato emoce upozorňuje na to, že se vzdalujete tomu, co chcete. Že pokud jste naštvaní, znamená to, že se necítíte dobře. To znamená, vy ten stav nechcete. Vy nechcete to naštvání. Proto je důležité se na chvilku zastavit a říct si, co je to, co chci. A proč je pro mě důležité chtít jiný stav, než ten, který teď mám. Proč to chci? A jakmile zjistíte odpověď, co je to, co chcete, tak tuto emoci nechat jít a v tom daném okamžiku. Protože vy se chcete určitě cítit dobře. Vy chcete být určitě šťastným člověkem a cítit se skvěle. A vy si to zasloužíte. Proto uvědomujte si dané emoce v přítomném okamžiku. Mějte se rádi a dovolte si to. Víte, emoce nejsou ani dobré, ani zlé. Emoce jsou pro nás důležité. Pokud je vědomě prožíváte a vědomě si je uvědomujete, tak vám dávají velkou moc. Dávají vám sílu měnit vlastní život. Určují vám cestu, po které je vhodné jít, pokud si ji všímáte. Proto já už dnes nerozděluji emoce na dobré či špatné, protože každá emoce má svůj důvod a ukáže vám, kam se směřovat, kam jít, co je pro vás vhodné. Snažte se být úplní, buďte v přítomném okamžiku, všímejte si vlastních emocí, všímejte si toho, co vám tyto emoce říkají, jestli jdete tou správnou cestou, jste k tomu, co vy chcete, nebo se naopak vzdalujete od toho, co chcete a jste ve směru toho, co nechcete. Já vám přeji hodně sil, hodně uvědomění toho, co chcete, uvědomování si vlastních emocí a vlastní cesty. Určitě vám přeji hodně těch
radostných emocí, toho štěstí, naplnění, pocitu radosti, smíchu, lásky a dalších emocí. Ale v případě, jakmile se vyskytne emoce neradostná, tak v tom případě je to pro vás znamení, že že byste měli a můžete něco změnit. Já vám děkuji za pozornost. Vaše emoce jsou vaše cesta, je to vaše vedení. Ukazují vám, co je vhodné změnit a kam je vhodné jít. Mějte je rádi. Mějte rádi sami sebe. Vy jste krásní, jste skvělí. Mám vás ráda. Přeji vám krásný den. Namaste.